William Scott se vrátil domů neohlášeně. Nikdo nevěděl, že je zpátky. Dům byl stejně tichý jako posledních 18 měsíců, ale pak něco uslyšel. Zvuky, přicházející odkudsi zevnitř. Srdce se mu rozbušilo, nevěděl, co to je, šel za tím zvukem, třesoucíma se rukama. Šlo to z kuchyně. Otevřel dveře a to, co uviděl, mu téměř zastavilo srdce. William Scott byl miliardář. Manhattanské nemovitosti, self-made. Přetvářel prázdné budovy na luxusní věžáky za stovky milionů. Všechno, na co sáhl, se měnilo ve zlato, ale peníze mu nemohly vrátit to, co ztratil. Jeho žena Catherine zemřela při autonehodě na Upper East Side. Opilý řidič projel na červenou. Bylo po ní okamžitě. William byl v Dubaji, kde uzavíral 200milionový obchod, když mu zavolali. Na jejím pohřbu se v jeho 3 dcerách něco zlomilo. Mary, Edith a Michelle. 4leté. Jednovaječná trojčata. Medově blond kudrny. Zelené oči. A přestali mluvit. Všechny 3. Ve stejnou chvíli. Mary recitovala říkanky. Edith se ptala na všechno proč. Michelle si ve vaně vymýšlela písničky. Teď nic. Ticho. 18 měsíců naprostého mlčení. Žádná slova, žádný smích, žádný křik. Jen 3 malé holčičky, které si držely ruce a dívali se do prázdna jako duchové. William utratil miliony, aby to napravil. Dětské psychology z nejlepších nemocnic. Specialisty z Londýna. Terapie za terapií. Vzal je do Disneylandu, na pláž, do Montány. Koupil jim štěňata, postavil domeček na stromě. Nic nepomohlo. Holčičky zůstávaly uzavřené sami v sobě. Tiché. Spolu. Jakoby uzavřeli pakt se smutkem. A tak William udělal to, co dělají zlomení muži. Utíkal. Pohřbil se v práci. 16hodinové směny. Služební cesty každý druhý týden. Singapur, Londýn, Dubaj. Protože sedět v tom domě bylo jako dusice. Jeho sídlo ve Westchesteru mělo 12 ložnic, nekonečný bazén, tenisový kurt, domácí kino. Ale bylo to nejopuštěnější místo na zemi. Jednoho večera za ním přišla Marta, hlavní hospodyně, která u rodiny pracovala 20 let. Pane Scotte, sama to už nezvládnu. Dům je moc velký. Holčičky potřebují víc péče, než jim můžu dát. Můžu někoho najmout? William sotva zvedl oči. Najměte, koho potřebujete, Marto. O 3 dny později prošla dveřmi Maureen Hart, 30 let, z Harlemu. V noci studovala předškolní pedagogiku a starala se o svého dospívajícího synovce. Její sestra zemřela před 2 lety, znala smutek. Věděla, jaké to je dál dýchat, i když má člověk zlomené srdce. William Maureen jednou zahlédl na chodbě. Nesla čistící prostředky. Pokývla mu. On si jí sotva všiml, ale jeho dcery ano. Maureen se je nesnažila to spravit. Nenutila je mluvit ani se smát. Prostě tam byla, každý den, skládala, prádlo. Pohvizdovala si staré chorály, uklízela jim pokoje, byla přítomná. A pomalu se k ní dívky začaly přibližovat. První týden Mary pozorovala z prahu, jak Maureen ustýlá postele, pak Edith, pak Michelle. Druhý týden si Maureen tiše pobrukovala při uklízení hraček. Michelle se k ní připlížila blíž, jen poslouchala. Třetí týden nechala Mary na složeném prádle kresbičku, žlutého motýla. Maureen ji zvedla, jako by to byl poklad. Usmála se a přilepila jí na zeď. To je nádherné, zlatíčko, šeptla. A oči Mary na okamžik ožily. Jen malinko. Týden za týdnem se něco dělo. Něco tichého, něco posvátného. Něco, co William neviděl, protože nikdy nebyl doma. Holčičky začaly šeptat k Maureen, pak mluvit ve větách, pak se smát, když skládala ručníky. Po 6 týdnech už zase zpívali. Maureen to neoznamovala, jen je milovala, jemně, trpělivě, jako když zaléváte zahradu a věříte Bohu, že dá vyrůst. William neměl tušení, že se jeho dcery vracejí k životu. Byl v Singapuru, uzavíral obrovský obchod, vyčerpaný, ve stresu. Neměl se vrátit ještě 3 dny, ale něco mu říkalo, jeď. Nezavolal dopředu, prostě rezervoval let a odletěl. Když vešel předními dveřmi, dům byl tichý. Jako vždy, nic jiného ani nečekal. Ale pak to uslyšel. Zvuky. Hrudník se mu stáhl. Stuhl v předsíni a poslouchal. To nemohlo být možné. Dům byl 18 měsíců tichý, ale zvuky byly skutečné. Smích, dětský smích.
Williamovi se začala třást ruka. Srdce mu bušilo. Nerozuměl tomu. Šel za tím zvukem. Chodbou. Rychleji. Dech se mu zadrhl. Šlo to z kuchyně. Dosedl ruku na kliku. Třásl se, když dveře otevřel. A to, co uviděl uvnitř, zastavilo celý jeho svět. Ale než budeme pokračovat, nezapomeňte dát odběr, kliknout na like a napsat mi, odkud se díváte. Protože tenhle příběh vám připomene, že zázraky se dějí v nejméně očekávaných chvílích a že láska může vrátit to, o čem jsme si mysleli, že je ztracené navždy. Teď vám povím, co William viděl v té kuchyni. Slunce proudilo kuchyňskými okny. Jasné, teplé. Takové světlo, které všechno probouzí k životu. Michelle seděla na Maureeně na ramenou, ručky zamotané v jejich vlasech a nekontrolovatelně se chichotala. Mary a Edith seděli bosy na kuchyňské lince u dřezu, nohama houpali ve vzduchu, tváře rozzářené. Zpívali, opravdu zpívali You are my sunshine. Jejich hlásky naplnily místnost jako hudba, o které William zapomněl, že existovala. Maureen skládala drobné barevné šatičky, tiše si pobrukovala a usmívala se, jako by to bylo úplně normální. Holčičky měly sladěné karmínové oblečky, vlasy učesané, tváře růžové radostí. Vypadaly živé. William strnul ve dveřích. Aktovka mu někde za ním spadla na zem. Nemohl se pohnout, nemohl dýchat. Jeho dcery, mluvící, smějící se, zpívající. Na 3 sekundy se v něm něco zlomilo. Vlna úlevy tak silná, až měl pocit, že se mu zhroutí hrudník. Vděčnost. Radost. Byl to pocit, který necítil od smrti Catherine, jako kdyby, možná, Bůh na ně přece jen nezapomněl. Pak Michelle zakřičela, hlasitěji, slečno Maureen, zpívejte hlasitěji. A něco se změnilo. William tomu nerozuměl, nedokázal to pojmenovat, ale zvedlo se to v něm rychle, žhavě a ošklivě. Žárlivost. Stud. Vztek. Tahle žena, tahle cizinka, dokázala to, co on ne. Přivedla jeho dcery zpátky z mrtvých. Zatímco on uzavíral obchody a létal po světě, ona tady byla, milovala je, uzdravovala je, byla rodičem, kterým měl být on. A on jí za to nenáviděl. Co se to tu sakra děje? Jeho hlas se rozlehl kuchyní jako výstřel. Zpěv ustal. Okamžitě. Michelle se sesypala v obličeji, Maureen zavrávorala, ruce se jí třásly, když opatrně sundávala Michelle z ramen a pokládala jí dolů. Mary a Edith strnuli na lince, nohy jim přestaly kývat ve vzduchu. Pane Scotte, Maureen měla tichý, klidný hlas, ale William viděl, jak se celá třese. Tohle je naprosto nevhodné, vyštěkl William. Byla jste najata na úklid, ne na hraní si a přeměnu mojí kuchyně v nějaký cirkus pro děti. Maureen sklopila oči. Jen jsem s nimi trávila čas, pane, Nechci to slyšet. William zrudl, sevřel pěsti. Posazovat moje dcery na linku, nosit je po domě. Co kdyby některá spadla? Co kdyby se něco stalo? Nic se nestalo, pane. Dávalo se pozor. Máte padáka. Slova byla chladná, konečná. Zbalte si věci, odejděte, teď hned. Maureen tam chvíli stála, ruce zapřené o okraj linky. Oči měla vlhké, ale neprotestovala. Neprosila, jen přikývla. Ano, pane. Prošla kolem Williama se vstyčenou hlavou, rovnými zády, slzy jí tiše stékaly po tvářích. Dívky nevydaly ani hlásku. Slezly z linky pomalu, opatrně, držely se za ruce. Jejich tváře byly prázdné, bez výrazu, jako by v nich někdo vypnul světlo. Podívali se na otce, skutečně se na něj podívali, a William to v tu chvíli uviděl. Strach. Báli se ho. Mary se zachvěl red, ale žádný zvuk nevyšel. Edith sevřela ruce svých sester ještě pevněji. Michelle se zalily oči slzami, které tiše stékaly po tvářích. Pak se otočili a odešli z kuchyně spolu, ruku v ruce, bosé nohy jemně klapaly o podlahu. Místnost utichla. William tam stál sám, na lince ležely jasně barevné šatičky, které Maureen skládala. Slunce, které před chvílí působilo tak hřejivě, teď působilo tvrdě, obvinující. Nohy se mu podlomily. Chytil se linky, aby neupadl. Co jsem to udělal? Zašeptal. Dům byl opět tichý, jako posledních 18 měsíců. Studený, mrtvý, prázdný. William se sesunul na židli, hlavu si schoval do dlaní a poprvé od Catherine na pohřbu pocítil váhu toho, čím se stal. Ne otcem, ničitelem.
Tu noc seděl William sám ve své pracovně. Místnost byla temná, jediná lampa svítila na stole, ve sklenici měl nedotčenou skockou. Zíral na fotografii na polici. Catherine, jak se směje, drží holčičky, když byly miminka. Všechny 3 v jejím náručí, její úsměv tak zářivý, až bolelo se na něj dívat. Co jsem to udělal, Catherine? Jeho hlas se zlomil. Proč jsem to udělal? Ticho se na něj tlačilo ze všech stran. Těžké, dusivé, zaklepání na dveře. Pane Scotte? Marta, jemná, ale pevná. Mohu dál? Ano. Vešla pomalu, zavřela za sebou. Tentokrát nepřinesla čaj, ani se neposadila. Jen stála, ruce skřížené, a dívala se na něj tak, jak se matka dívá na dítě, které udělalo něco strašného. Mluvili, pane Scotte. William zvedl hlavu. Co? Vaše dcery. Mluvili. K Maureen. Williamovi se stáhl hrudník. Vím to, Marta. Viděl jsem je dnes. Ne. Marta zakroutila hlavou. Nerozumíte, nebylo to jen dnes. Oni mluví už 6 týdnů. Sklenice mu vyklouzla z ruky. Nerozbila se, jen se převrhla. Skocká se rozlila po stole. William se ani nepohnul, aby to utřel. 6 týdnů. Ano, pane, celé věty, příběhy, písničky. Maureen je přiváděla zpět, den po dni. Williamovi se začaly třást ruce. 6 týdnů. Jak to, proč mi to nikdo neřekl? Martin hlas byl měkký, ale řízl jako nůž. Nebyl jste tady, pane Scotte. Zakryl si tvář dlaněmi. Bože můj, Marto, já to zničil. Za 10 vteřin jsem všechno zničil. Ano, pane, zničil. Slova visela mezi nimi. Žádná útěcha. Jen pravda. Jaký jsem to otec? Williamův hlas se zlomil. Moje dcery se uzdravovaly, skutečně uzdravovaly, a já o tom neměl ani tušení. Byl jsem tak zaměstnaný útěkem z tohohle domu, že jsem si ani nevšiml, že se vracejí k životu. Marta přistoupila blíž. Její hlas stišil. Pane Scotte, uvědomujete si, co jste dnes udělal? Ty holčičky Maureen věřily. Otevřeli se jí. A vy jste jim ukázal, že když se leknete nebo jste zmatený, ublížíte lidem, které milují. William vzhlédl, oči rudé. Nedokázal jsem myslet. Jen viděl jsem je tak šťastné s ní a cítil jsem se, jako bych už nebyl důležitý, jako bych byl nahrazen. Tak jste to zničil. Ano, zašeptal. Zničil. Marta rozkřížila ruce. Co uděláte teď? Musím se omluvit. Maureen, holkám, musím to napravit. Omluva je začátek, řekla Marta. Ale ty dívky nepotřebují vaše slova, pane Scotte. Potřebují vás. Skutečně vás. Ne muže, který pracuje 80 hodin týdně a problémy řeší penězi. Potřebují svého otce. William pomalu přikývl. Promluvím s Maureen zítra ráno. Požádám ji, aby se vrátila. Napravím to. Marta ho dlouho pozorovala, pak se otočila ke dveřím. Doufám, že ano, pane. Kvůli nim. Odešla a nechala ho samotného ve tmě. William znovu pohlédl na Catherininu fotografii. Na tváře svých dcer, tak malé, tak nevinné. Selhal jim. Selhal Catherine. Selhal sobě. Ale možná, jen možná, ještě nebylo pozdě to změnit. Dalšího rána si nechal Maureen zavolat do své pracovny. Vstoupila tiše, hlavu skloněnou, ruce sepnuté. Na sobě stejné oblečení, stejnou důstojnost. Ale něco v jejich očích bylo jiné. Posaďte se, Maureen. Posadila se na kraj židle, rovná záda, čekala. William si odkašlal. Maureen, chci se omluvit. To, co jsem včera řekl, jak jsem s vámi mluvil, bylo naprosto nepřijatelné. Nevěděl jsem, že holčičky zase začaly mluvit. Marta mi to včera řekla. Mýlil jsem se. Maureen mlčela. Nechovala jste se nevhodně. Pečovala jste o ně způsobem, jakým jsem já. Jeho hlas se zlomil, jakým jsem já nedokázal. A je mi to upřímně líto. Teprve tehdy Maureen vzhlédla. Oči měla klidné, jasné. Mohu mluvit upřímně, pane Scotte? Samozřejmě. Včera jste mě nejen vyhodil, řekla tiše. Ponížil jste mě před 3 malými holčičkami, které mi věřily. Ukázal jste jim, že lidé jako já nejsou důležití. Že když jste zmatený nebo vystrašený, zraníte ty, kteří vám důvěřují. William sebou trhl. Maureen vstala. Znám své místo, pane. Jsem hospodyně, uklízím.
Skládám prádlo, ale ty holčičky staly se mým srdcem. A vy jste to zlomil, přímo před nimi. Maureen, prosím, nevrátím se, pane Scotte. Ne proto, že jste mě vyhodil, ale proto, že nemůžu být na místě, kde se láska trestá. Otočila se ke dveřím. William vyskočil. Prosím, moje dcery vás potřebují. Maureen se otočila, ruku na klice. Vaše dcery potřebují svého otce, pane Scotte. Možná začněte tam. A byla pryč. Marta našla Williama stále sedět u stolu o hodinu později. Nechce se vrátit, že? Řekl, aniž vzhlédl. Ne, pane, nechce. William praštil pěstí do stolu. Vím to, Marta, vím, že jsem všechno zničil. Marta skřížila ruce. Tak za ní běžte. Jak? Stejně jako pronásledujete své obchodní dohody. S pokorou. A rychle. William se na ní podíval. Opravdu se podíval. Potom vstal. Kde bydlí? Marta zaváhala. Pane Scotte. Prosím, Marto, musím to zkusit. Povzdechla si. Harlem, dám vám adresu. Cesta do Harlemu odpoledne odjel William do města. Adresa ho zavedla k obyčejnému činžáku v úzké ulici. Oprýskaná omítka. Popraskaný chodník. Jiný svět než Westchester. Vyšel do 3. patra a zaklepal. Otevřel mu dospívající kluk. Vysoký, nedůvěřivé oči. Přejel si Williama pohledem, drahý oblek, naleštěné boty a stiskl čelist. Jo? Hledám Maureen Hart. Bydlí tu? Klukův výraz stvrdl. Kdo se ptá? Jmenuji se William Scott. Byl jsem její zaměstnavatel. Potřebuju s ním mluvit. Ty jsi ten chlápek, co ji vyhodil. Williamovi se stáhlo hrdlo. Ano, udělal jsem chybu. Potřebuju se omluvit. Kluk vystoupil ve dveřích, blokoval vstup. Rozbrečel si ji, kámo. Ponížil si ji před malýma dětskama. A teď si myslíš, že to prostě napravíš? Vím, že jsem jí ublížil. Proto jsem tady. Prosím, 5 minut. Nechce tě vidět. Prosím. Dveře se zavřely. William tam stál, zíral na olupující se barvu. Dlaně zatínal a zase pouštěl. Nikdy ho takhle nikdo neodmítl. Nikdy mu nikdo nezabouchl dveře před nosem. V jeho světě peníze otevíraly všechno. Tady neznamenali nic. Další pokus. Zkusil to i další den. Marta mu dala jinou adresu. Byt její sestry v Bronxu. Další skromný dům, další čtvrť, kde jeho oblek působil jako výsměch místu. Zaklepal. Otevřela žena kolem 40, dítě na boku. Vypadala vyčerpaně. Můžu vám pomoct? Hledám Maureen Hart. Říkali mi, že by tu mohla být. Ženin výraz se změnil. Poznání. A pak něco chladnějšího. Vy jste ten boháč, co na ní křičel. William sklonil hlavu. Ano. Potřebuju s ním mluvit. Omluvit se. Nechce s vámi mluvit. Prosím, jen vysvětlit. Maureen? Zavolala žena přes rameno. Někdo za tebou. Kroky. A pak se Maureen objevila ve dveřích. Když spatřila Williama, její tvář znehybněla. Co chcete, pane Scotte? Promluvit. Prosím. Není o čem mluvit. Maureen, vím, že jsem udělal chybu. Vím, že jsem vám ublížil. Ale moje dcery, od chvíle, co jste odešla, zase nemluví. Jsou zpátky v tichu. Zničil jsem jediné dobré, co je od smrti jejich matky potkalo. Maureen sevřela čelist. To není moje odpovědnost. Vím, že ne. Ale nepřicházím jako váš šéf. Přicházím jako otec, který selhal svým dětem. A prosím o pomoc. Maureen odvrátila zrak. Oči se leskly. William sáhl do saka a vytáhl malou krabičku. Ruce se mu třásly. Holky to vyrobily. Marta to našla schované v herně. Maureen zaváhala. Pak si krabičku vzala. Pomalu ji otevřela. Uvnitř byly 3 kresby, každá označená roztřeseným písmem Miss Maureen, žlutý motýl, duha, srdce s postavičkami držícími se za ruce a pod nimi poskládaný papír. Maureen jej rozložila. Slova byla psaná voskovkou, velká a neohrabaná. Vraťte se, máme vás rády. Maureen si přitiskla ruku k ústům. Slzy jí začaly stékat po tvářích. Kreslili to pro vás, řekl William tiše. Každou noc před spaním. Marta to našla pod Marinným polštářem. Maureen si přitiskla krabičku k hrudi. Ramena se jí zachvěla.
Williamův hlas se zlomil. Nežádám vás, abyste mi odpustila. Prosím, zachraňte je, protože já to nedokážu. Maureen tam stála, slzy jí volně tekly. Nevytírala je. Jen hleděla na obrázky, jako by jí zároveň lámali srdce a drželi ho pohromadě. William čekal. Netlačil. Nemluvil. Poprvé po letech prostě čekal. Nakonec Maureen vzhlédla. Hlas měla rozechvělý. Pane Scotte, Williame, to, co jste udělal, bolelo. Nejen mě, je. Vnutil jste jim pocit, že mě milovat je špatné. Že být šťastné je něco, za co se mají stydět. Williamovi se sevřelo hrdlo. Byl jsem naštvaný na sebe, ne na vás. Viděl jsem je znovu živé a uvědomil si, hlas se mu zlomil, že cizí člověk dokázal to, co jejich vlastní otec ne. A místo vděčnosti jsem to zničil. Maureen si setřela slzy hřbetem ruky. Chápete, co mě stálo získat jejich důvěru? Otevřít je? 18 měsíců mlčeli a vy jste jim během chvilky ukázal, že lidé odcházejí. Že láska není bezpečná. Strávím zbytek života tím, že to napravím, zašeptal William. Přísahám. Maureen schlédla k obrázkům. Marín motýl, Editina duha, Micheliny postavičky, držící se za ruce. Její sestra přistoupila blíž, dítě stále na boku. Maureen, ty mu nic nedlužíš. Já vím. Maureenův hlas byl sotva slyšitelný. Ale dlužím to jim. Podívala se zpět na Williama. Když se vrátím, začala Maureen tiše. A myslím tím musí se věci změnit. Úplně. Cokoliv, řekněte si, odpověděl William. Nemůžete dál pracovat 80 hodin týdně. Nemůžete každé 2 týdny létat přes půl světa, zatímco vaše dcery vyrůstají bez vás. Pokud jim mám pomoct uzdravit se, musíte být součástí toho, opravdu součástí. William přikývl. Přestrukturuju práci. Budu pracovat z domu. Omezím cestování. Nemluvím o omezení, řekla Maureen pevně. Mluvím o tom, že se budete ukazovat. Být tam u snídaně, u večerky, u těžkých dnů, kdy pláčou a sami neví proč. Tohle nejde spravit na dálku. Chápu. Opravdu? Udělala krok blíž. Protože já se nevrátím, jen abych zase sledovala, jak jim lámete srdce. Nebudu ta, kdo bude sbírat kousky, zatímco vy budete v Singapuru uzavírat obchody. William cítil tíhu toho, co žádala. Celý život, vše, co vybudoval, vše, čím se stal, vše se točilo kolem práce, úspěchu, kontroly. A ona ho žádala, aby to pustil. Nevím, jestli vůbec vím, jak to udělat, přiznal tiše. Nevím, jak prostě přestat. Maureenina tvář změkla, jen nepatrně. Tak se to naučíte. Stejně jako se ty holčičky učí znovu důvěřovat. Den po dni. Mezi nimi se usadilo ticho. William se na ní díval, opravdu díval, na tu ženu, která neměla nic proti jeho bohatství, která přišla o sestru, starala se o synovce, studovala, pracovala. A přesto milovala jeho dcery, aniž by za to něco čekala. A uvědomil si, že je silnější, než byl on kdykoliv v životě. Jestli se vrátíte, řekl pomalu, budu tam, slibuju, ať to stojí cokoliv. Maureen dlouho zkoumala jeho tvář, jako by hledala něco, pravdu, upřímnost, cokoliv. Nakonec přikývla. Týden. Dejte mi týden, abych si to promyslela. Maureen. Týden, pane Scotte. To je vše, co žádám. Pokud to myslíte vážně, můžete počkat 7 dní. Podala mu krabičku zpět. Nechte si to. Ukažte to holkám. Řekněte jim, že jsem to viděla. Řekněte jim... Hlas se jí zlomil. Řekněte jim, že se mi taky stýská. Pak ustoupila do bytu a dveře se tiše zavřely. William tam zůstal stát na chodbě, držel krabičku s obrázky a cítil něco, co necítil roky. Naději. A strach. Návrat domů William jel zpátky do Westchesteru mlčky. Krabička ležela na sedadle spolujezdce. Pořád se po ní díval. 3 kresby. 3 vyznání lásky od dětí, které se znovu naučili mluvit a pak se znovu ponořili do ticha. Kvůli němu. Když zastavil na příjezdové cestě, dům se tyčil před ním. 12 ložnic. Tolik prostoru. Tolik prázdnoty. Seděl v autě dlouho, než se odvážil vstoupit. Marta ho přivítala ve dveřích. Neptala se, jak to dopadlo.
jen pohlédla na krabičku v jeho rukou a tiše řekla: Jsou v herně. William vystoupal po schodech. Každý krok byl těžší než ten předchozí. Když došel ke dveřím herny, zastavil se. Skrz škvíru je viděl. Mary, Edith a Michelle. Seděli na zemi v malém kroužku a drželi se za ruce. Nehrali si. Nekreslili. Jen seděli. Dívali se do prázdna. Tak jako 18 měsíců předtím, než přišla Maureen. William otevřel dveře potichu. Všechny tři vzhlédli. Jejich tváře se nezměnily. Žádné úsměvy, žádný strach. Jen prázdno. Ahoj, holky, řekl tiše. Neodpověděli. Posadil se na zem naproti nim. Ne příliš blízko. Nechtěl je vyděsit. Byl jsem dnes za slečnou Maureen. Maureen pohled nepatrně cukl. William pozvedl krabičku. Chtěla, abych vám to vrátil. Viděla vaše obrázky. Michelle sevřela ruce sester pevněji. A chtěla, abych vám něco řekl. William měl sucho v krku. Říkala, že se jí po vás taky stýská. Edith se třásl red, ale nevydala ani zvuk. William položil krabičku mezi ně. Vím, že jsem to pokazil. Vím, že jsem vás vyděsil. A vím... Odmlčel se. Hlas se mu zlomil. Vím, že jsem nebyl otcem, kterého jste potřebovali. Ne od chvíle, co zemřela vaše maminka. Ticho. Holčičky na něj hleděly svýma velkýma zelenýma očima. Catherine inma očima. Byl jsem tak vyděšený, když jsme oni přišli, pokračoval William, sotva slyšitelně. Nevěděl jsem, jak tu být bez ní. Nevěděl jsem, jak vám pomoct. Tak jsem utíkal. Pracoval. Namlouval si, že když vydělám dost peněz, koupím dost věcí, najmu dost lidí, nějak to všechno opravím. Mary mrkla. Jedna slza se skutálela po její tváři. Ale tohle penězi nespravím, to teď vím, a je mi to tak strašně líto. Michelle se začaly třást ramena. Plakala potichu, tak, jak plakali 18 měsíců. Williamovi pálily oči. Nevím, jestli se slečna Maureen vrátí, řekl. Ale vím jedno, už neodejdu. Zůstanu tady. S vámi. Protože jste důležitější než jakýkoliv obchod, jakákoliv budova, jakékoliv peníze na světě. Natáhl ruku pomalu s otevřenou dlaní. Dlouho se nic nedělo. Pak Mary pustila ruce svých sester. Pomalu, opatrně, skoro bojácně k němu přelezla. A vložila svou malou dlaň do jeho. Williamovi se zlomil svět. Přitáhl jí k sobě a ona se mu zaryla do ramene, stále tichá, ale pevně se držela. Pak přišla Edith, potom Michelle. Všechny tři se k němu přitiskli, tiše plakali, jejich malá tělíčka se třásla. William je objal a držel, tak, jak je měl držet už dávno. Jsem tady, šeptal. Jsem tady teď, slibuju. Poprvé za 18 měsíců William Scott zůstal. Nepodíval se na telefon. Nemyslel na práci. Neutíkal. Jen držel své dcery a dovolil si cítit všechno, čemu se tak dlouho vyhýbal. Smutek. Vinu. A obrovskou bolestnou lásku k těm 3 malým duším, které si zasloužili mnohem víc. A v tu chvíli se něco změnilo. William dodržel slib. Zrušil cestu do Londýna, přesunul schůzky, řekl asistentce, aby na 2 týdny vyčistila kalendář. Poprvé za 18 měsíců byl doma. Dělal snídani, seděl s dívkami, když jedli. Přestože mlčky dloubaly do jídla, neodešli. A to byl pokrok. Tu noc jim William četl. Seděl na podlaze v jejich pokoji s obrázkovou knížkou o motýlech. Catherine měla motýly nejraději. Holčičky seděly na svých postelích, dívali se na něj, neusmívali se, nemluvili, ale poslouchali. Když dočetl, políbil každou na dobrou noc. Miluju vás, zašeptal. Miluju vás tak moc. Neodpověděli. Ale Mary mu stiskla ruku. Jen jednou. Uplynuly 3 dny. William zůstal. Snažil se. Byl tam u každého jídla, hrál si s nimi na zahradě, seděl s nimi během tichých hodin. Ale něco chybělo. Holčičky tam byly fyzicky. Ale ne duševně. Nebyly přítomné. Pohybovali se domem jako stíny, tiché, opatrné, jako by na něco čekali. Nebo na někoho. 4. den William našel Michelle sedět u dveří prádelny. Držela v rukou malý kousek látky. Jeden z karmínových šatiček, které měla na sobě v den, kdy William vybuchl. V den, kdy Maureen odešla. Michelle si tu látku tiskla k obličeji. Ramena se jí třásla. Williamovi puklo srdce. Klesl k ní na kolena. Michelle, zlatíčko? Nepodívala se na něj.
jen držela ten kousek šatů a tiše plakala. Chceš, aby se slečna Maureen vrátila? Michelle přikývla. William pocítil, jak se mu hrudník svírá. Snažím se, miláčku. Snažím se jí přivést zpátky. Michelle se na něj konečně podívala. Její zelené oči byly červené, prázdné. A William v nich uviděl pravdu. Nevěřila mu. Tu noc nemohl spát. Stál na chodbě před pokojem svých dcer a poslouchal. Nejdřív nic, jen ticho. Pak to uslyšel. Šepot. Zastavilo se mu srdce. Přitiskl ucho ke dveřím. Myslíš, že se vrátí? Marin hlásek, tak maličký. Nevím, odpověděla Edith. Táta říkal, že se snaží. Michelle. Ticho. Ale to říkal už dřív, řekla Mary. Říkal, že bude víc doma. Říkal spoustu věcí. William položil ruku na zárubeň, aby nespadl. Možná se nechce vrátit, zašeptala Edith roztřeseně. Možná jsme jí moc zarmoutili. My jsme jí nezarmoutili, řekla Michelle. Táta ano, slova ho zasáhla jako rána pěstí. Stýská se mi po ní, rozplakala se Mary. Tak moc. Mně taky, vzlikla Edith. Mně taky. William tam stál jako skamenělý a poslouchal, jak jeho dcery pláčou pro někoho jiného. Pro někoho, kdo je miloval lépe než on. Pro někoho, komu věřili víc než jemu. Sesunul se na zem a seděl na podlaze chodby, hlavu v dlaních. Mluvili. Ale ne s ním. Naučili se věřit Maureen natolik, aby se otevřeli. A on to zničil tak dokonale, že i když byl teď tady, přítomný, snažil se, stále mu nevěřili. A možná měli pravdu. Vytáhl telefon, díval se na obrazovku. Mohl zavolat komukoli, vyřešit jakýkoliv problém. Ale tohle, to se nedalo koupit, nedalo vyjednat, nedalo kontrolovat. Celý život stavěl impéria, vyhrával obchody, byl vždy o 3 kroky napřed, ale prohrál to jediné, na čem záleželo. Ne proto, že neměl dost peněz, ale proto, že neměl dost lásky, dost času, dost přítomnosti. Seděl v té tmavé chodbě a poslouchal pláč svých dcer pro někoho jiného. A konečně pochopil. Nemůže to spravit sám. Potřeboval Maureen. Ne proto, že to byla pohodlná volba. Ne proto, že byla dobrá ve své práci, ale proto, že jeho dcery ji potřebovali. A možná, jen možná, ji potřeboval i on. Vstal pomalu, otřel si tvář a rozhodl se. Další ráno Bronx William dorazil k bytu Maureeniny sestry. Nebyl to týden. Byly to teprve 4 dny, ale už nemohl čekat. Zaklepal. Čekal. Srdce mu bušilo. Sestra otevřela. Překvapeně a pak podrážděně. Říkala týden. Vím, ale potřebuju ji vidět, prosím. Žena si ho dlouho měřila pohledem. Pak zavolala. Maureen, je tady zase. Kroky. Maureen se objevila ve dveřích, ruce skřížené. Vypadala unaveně, jako by ani ona nespala. Neuběhl týden, pane Scotte. Vím, promiňte, ale jeho hlas se zlomil. Včera v noci jsem je slyšel. Maureen se zatvářila zmateně. Koho? Moje dcery. Williamovi ruce se třásly. Mluvili spolu, bez obav, ale ne se mnou, nevěří mi a nemůžu se jim divit. Maureen trochu povolila ruce. Plakali kvůli vám, pokračoval William zlomeným hlasem. Ptali se, jestli se vrátíte. Říkali, že se jim po vás stýská. Nadechl se. A já tam stál, poslouchal je a uvědomil si, že to nedokážu. Nedokážu je spravit. Nedokážu se k nim dostat, protože mi už nevěří. A nejhorší je, že mají pravdu. Maureen mlčela. Myslel jsem, že když budu přítomný, bude to stačit. Ale není. Protože jsem je 18 měsíců učil, že odcházím, že práce je důležitější než oni. A teď jen čekají, až zase odejdu. Slza mu sklouzla po tváři. Neutřel ji. Potřebuju vás, Maureen. Ne proto, že vám platím, ne proto, že jste skvělá ve své práci, ale protože moje dcery vás potřebují. A já... Polkl. Já se potřebuju od vás naučit, jak být otcem, kterého si zaslouží. Protože já vůbec nevím, jak na to. Maureeniny oči zvlhly. Prosím, zašeptal William. Neprosím jako váš zaměstnavatel. Prosím jako muž, který přišel o všechno, na čem záleží a neví, jak to získat zpět. Ticho se mezi nimi natáhlo. Pak Maureen promluvila tichým hlasem. Co ta schůzka v Londýně? Zrušil jsem ji.
A obchod v Singapuru? Odložil. Na jak dlouho? Jak dlouho bude potřeba, řekl William hledící do očí. Je mi jedno, jestli přijdu o každý kontrakt, každou budovu, každý dolar. Nic z toho nemá cenu, pokud ztratím je. Maureen studovala jeho tvář, hledala v ní něco. Upřímnost, pravdu, změnu. Nakonec pomalu vydechla. Jestli se vrátím, musíte pochopit jedno. Nejde o to je spravit, jde o to je milovat. Ukazovat se každý jeden den, i když je to těžké. I když vás odstrčí, i když máte pocit, že selháváte. Vím, zašeptal William. A nemůžete to dělat napůl, řekla Maureen tiše. Nemůžete tu být pár týdnů a pak se vrátit ke svému starému životu, jakmile bude zase pohodlný. Neudělám to, přísahám, řekl William. Maureen se podívala na své ruce, pak zpět na něj. Vrátím se, řekla. William skoro přestal dýchat. Ale ne dnes, Williamovi kleslo srdce. Dejte mi ještě 2 dny, dodala jemně. Musím tady něco dokončit a vy musíte holčičkám říct, že se vracím. Musí to slyšet od vás. Musí vědět, že jste přišel za mnou, že jste o to bojoval. William přikývl, přemožen úlevou. Děkuju, Maureen. Přistoupila blíž, její hlas zesílil. Neděkujte mi ještě, pane Scotte, ta těžká část teprve začíná. Cesta domů William jel domů s něčím, co necítil měsíce, nejen nadějí, smyslem. Našel holčičky v herně, pořád seděli spolu, tiše, klekl si před ně. Mám vám co říct. 3 páry zelených očí se na něj zvedly. Byl jsem dnes za slečnou Maureen a ona se vrátí. Mariiny oči se rozšířily. Edith se narovnala. Michelle pootevřela ústa. Za 2 dny bude tady. A tentokrát... Williamovi se zlomil hlas. Tentokrát udělám všechno, aby zůstala. Protože já zůstávám taky. A poprvé po dnech viděl v jejich tvářích záblesk. Nepřímo víru, ale možnost. 2 dny čekání byly nekonečné. William dodržel slovo. Zůstal doma, dělal snídani, četl jim. Seděl s nimi, i když nereagovali. Ale viděl to v jejich očích. Čekali, zadržovali dech, báli se doufat. Ráno druhého dne William vstal brzy. Udělal palačinky, přesně tak, jak je dělávala Catherine. Prostřel stůl. Zavolal na holčičky. Přišli pomalu, v pyžamech, drželi se za ruce. Papejte, řekl jemně. Dnes máme výjimečný den. Mary se na něj podívala. Přijde slečna Maureen? Williamovi se stáhl hrudník. Bylo to poprvé po týdnech, co na něj promluvila přímo. Ano, zlatíčko, vrací se domů. Poledne návrat Maureen přijela přesně ve 12. Marta otevřela dveře, objali se jako staré přítelkyně. Celé ráno čekali u okna, pošeptala Marta. Maureen přikývla, oči už lesklé. Prošla chodbou, srdce jí bušilo. Slyšela Williamův hlas z obýváku. Klidný, stálý, četl jim. Zastavila se ve dveřích. Holčičky seděly na gauči, každá na jedné straně Williama. Knížka otevřená na jeho klíně. Nedívali se do ní. Dívali se na dveře. Čekali. Maureen vstoupila do místnosti. Ahoj, moje sladké. Čas se zastavil. Mary vytřeštila oči. Slečno Maureen? Slečno Maureen, zopakovala Edith. Hlas se jí zlomil. Michelle se skočila z gauče. Ty se zvrátila. Všechny 3 se rozběhly. Narazili do ní tak silně, že málem upadla. Ale udržela je. Objala je všechny naráz. Tiskla je, jako by je už nikdy nechtěla pustit. Plakali. Mluvili jedna přes druhou. Slova se z nich hrnula jako protržená hráz. Mysleli jsme, že jsi pryč navždy. Tak moc se nám stýskalo. Táta říkal, že přijdeš, ale báli jsme se, že ne. Maureen poklekla, přitáhla si je blíž. Jsem tady, moje lásky, jsem tady. Stýskalo se mi po vás každý jeden den. Zůstaneš? Mary se odtáhla, tvář mokrou od slz. Neodejdeš znovu? Maureen vzhlédla k Williamovi. Seděl na gauči, slzy mu stékaly po tvářích. Přikývl. Maureen se podívala zpět na dcery. Zůstanu, slibuju. Michelle se jí schoulila do ramene. Máme tě rádi. Já vás miluju, zlatíčka, tak moc. William je pozoroval zpoza místnosti. Nepohnul se. Nepřerušil je. Jen sledoval, jak se jeho dcery vracejí k životu v náručí někoho jiného. A poprvé necítil žárlivost. Cítil vděčnost.
Protože toto byla láska. Opravdová. Ta, která nepotřebuje uznání, nepotřebuje potlesk, jen přijde. A zůstane. Po chvíli se na něj Maureen podívala. Pane Scotте. William vstal. Přistoupil pomalu. Maureen jemně postrčila holčičky. Váš táta se hodně snažil, abych se vrátila. Hledal mě. Nevzdal to. Mary vzhlédla k Williamovi. Opravdu se na něj podívala. Vážně? William si klekl vedle nich. Ano. Protože vás miluju. A konečně chápu, že potřebujete lidi, kteří přijdou. Ne lidi, kteří posílají peníze nebo kupují věci. Lidi, kteří zůstanou. Edith natáhla ruku a vzala jeho dlaň. Mary tu druhou. Michelle mu omotala ručky kolem krku. A William Scott, muž, který vybudoval impérium, uzavíral miliardové obchody, pokořil Manhattan, se úplně zlomil. Objal své dcery a rozplakal se tak, jako neplakal od smrti Catherine. Maureen položila ruku na jeho rameno. Jemný dotek. Tichý slib. Zvládneme to. Spolu. Ten večer byl dům jiný. Už ne prázdný. Už netichý. Holčičky byly v kuchyni s Maureen. Pomáhali jí s večeří. Smáli se. Povídali si. Zpívali při míchání těsta. William stál ve dveřích a díval se. A poprvé po 2 letech cítil něco, o čem si myslel, že zmizelo navždy. Klid. O 0,5 roku později dům už nepůsobil prázdně. William změnil celý svůj život. 3 dny v týdnu pracoval z domu. Žádné 16hodinové směny. Žádné služební cesty během školního roku. Učil se jména jejich učitelů, jména jejich kamarádů. Poznával písničky, které si vymýšleli, hry, které hráli. Byl u snídaně každý den, u večeře každý večer. Četl jim pohádky, utěšoval je po špatných snech. Byl přítomný. A pomalu, tak pomalu. Mu holčičky začaly znovu věřit. Maureen nebyla jen hospodyně, byla rodina. Holčičky jí říkali teta Maureen. Jedla s nimi, slavila s nimi narozeniny, modlila se s nimi před spaním. A William? Učil se od ní. Jak naslouchat, aniž by se snažil všechno opravit. Jak být přítomný, aniž by vše řídil. Jak milovat bez podmínek. Jedno sobotní večer, když slunce zapadalo nad Hudsonem, našel všechny 4 na zahradě. Maureen a holčičky klečely v hlíně, něco sázely. Ruce špinavé od zeminy, smích se nesl teplým vzduchem. William přišel blíž. Co sázíme? Michelle se na něj podívala, tvář rozzářená. Slunečnice, tati. Slunečnice? Mary přikývla. Teta Maureen říkala, že je maminka milovala. William si klekl vedle nich, hrdlo sevřené. Ano, milovala je moc. Edith opatrně vtlačovala semínka do země. Proč je měla ráda, tati? William se podíval na Maureen. Usmála se jemně, povzbudivě. Otočil se zpět k dcerám. Vaše maminka říkávala, že slunečnice se vždycky otáčí ke světlu. Ať je kolem sebe sebevětší tma, pořád se snaží najít slunce. Říkala, že přesně tak máme žít i my. Vždycky se obracet ke světlu. Jako my, zašeptala Mary. Williamovi pálily oči. Ano, zlatíčko, jako my. Michelle ukázala k obloze. Tati, podívej. Na balíčku se semínky přistál žlutý motýl. Holčičky stichly, dívali se na něj. Křídla se mu pomalu otevírala a zavírala v umírajícím světle dne. To je maminka, zašeptala Michelle. Že jo? Maureenina odpověď byla jemná jako dech. Ano, zlatíčko, to je ona. Dává na vás pozor. A je tak pyšná, jak silné jste. Motýl se vznesl. Zakroužil jednou. A pak odletěl směrem k zapadajícímu slunci. Mary vzala Williama za ruku. Myslíš, že ví, že jsme teď v pořádku? William ji přitáhl k sobě. Přivinul všechny 3. Hlas měl hrubý od emocí. Myslím, že to ví. Myslím, že se dívala celou dobu. A čekala, až si najdeme cestu zpátky. Edith k němu vzhlédla. Zůstaneš, tati? Opravdu zůstaneš? Zůstanu, zlatíčko. Slibuju. Nikdy nikam neodejdu. Nikdy. Nikdy. Michelle si opřela hlavu o jeho hruď. Jsem ráda, že se slečna Maureen vrátila. Já taky, zlatíčko, zašeptal William. Já taky. Pohlédl na Maureen přes hlavy svých dcer. Utírala si slzy. Beze slova mu pošeptala ústy. Děkuju, zavrtěla hlavou. Ne, děkuj Bohu. A William pochopil. Nešlo o něj, ani o Maureen, ani jen o holčičky.
Šlo o milost. Takovou, která přijde, když jste zlomení. Takovou, která sáhne do ticha a vytáhne z něj písně. Takovou, která se nevzdá, ani když vy sami to vzdáte. Slunce kleslo za obzor, zahrada se zalila zlatým světlem a William Scott poprvé od smrti Catherine pocítil, že je celý. Ne proto, že byl jeho život dokonalý, ale proto, že byl konečně tam, kde měl být. Přítomný. Vděčný. Doma. Mary vzhlédla k tmavnoucí obloze. Slunečnice vyrostou, že jo, tati? William jí políbil na temeno. Ano, zlatíčko. Vyrostou. A až vyrostou, otočí se ke světlu. Přesně jak říkala vaše maminka. Jako my, zopakovala Edith. Jako my, přikývl William. A v tu chvíli, obklopen svými dcerami, stojící po boku ženy, která je všechny zachránila, William konečně pochopil, co se mu jeho žena celou dobu snažila říct. Skutečné bohatství není to, co postavíte. Je to, kým se stanete. A to nejcennější v životě není úspěch, peníze ani moc. Je to láska, která zůstane. I v tichu, i ve tmě. Láska, která zůstane. Neboť co prospěje člověku? Získá-li celý svět, ale ztratí svou duši? Matouš 16:26.